Dobrý večer z litoměřických vánočních trhů. Ty jsou vždy předzvěstí štědrého večera vánočních svátků, ale také toho, že končí starý rok a začíná rok nový. Rok 2019 nesl v duchu oslav 800 let založení města Litoměřic. V rámci těchto oslav jsme se zapsali do České knihy rekordů největším společným přípitkem. Starou metodou jsme plavili a máčili dřevo, které bude součástí oprav vyhlídkové věže Kalich. Zároveň proběhla další etapa revitalizace jak sídliště Severozápad, tak i pivovaru. Proběhlo úspěšné první referendum, rozšířila se a zkvalitnila městská hromadná doprava. Město zaznamenalo i spoustu uznání a ocenění. Jako příklad uvedu alespoň Zlatý erb za nejlepší elektronickou službu, Přívětivý úřad, kde jsme obhájili první místo v kraji, ale zároveň jsme získali i první místo v rámci celé České republiky. Zlatou příčku obsadil i městský úřad v rámci soutěže personalistů, kde za sebou nechali i takové firmy, jako je Škoda Auto, Hyundai nebo Vodafone. Ale práce na městě nikdy nekončí. Čeká nás mnoho úkolů i pro příští rok, například vybudování odborných učeben a bezbariérového přístupu v základní škole Masarykova, nebo postavení první aktivní budovy v České republice, kde bude celkem 52 startovacích bytů a mnoho dalších akcí. O všech se dovíte, jako vždy, buď z webových stránek města nebo z radničního zpravodaje. Chci ještě velice poděkovat. Děkuji všem organizacím, oddílům, spolkům, firmám, ale i příspěvkovým a neziskovým organizacím za spolupráci a přeji vám všem hodně zdraví, štěstí, pohody a nám všem další úspěšný rok 2020.